Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 66, 41, 58, 78, 31, 46, 16, 71, 35, 32, 34, 14, 79, 70, 5, 48, 10, 36, 45 a číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 4, 4, 8, 6 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.